hezky jste se tady postavili do řady, ale počkej, princezničko. Pojď sem. Tak, výborně. Ať na vás hezky vidí. Tak. Dozadu, jo. Tak. Super. Tak. Píseň, na kterou se teď zatancujeme, se jmenuje Pingvínek. Pingvínek, co si nakakal do plínek? Už tady někdo z vás nemá plínky? Už jste se naučili chodit na nočník? Nebo velký ještě na záchod, jo? A tahle písnička je o tom, jak se pingvínek naučil chodit na nočník, jo? Takže připravený? Ne! Taková sranda písnička, jo? Tak děláme tučňáka, jo? Kaja nám dělá robota. Kaja je takový statický herec. Co pak pláčeš? Paráda, no krása. Tak a teďka půjdou všichni dolů.